Ránu Jablonce. Otázka je, který? Je to Matěj? Ano. Matěj Jurásek, který dává svůj třetí gol v sezóně, znovu v roli žolíka. A Slávia teď jenom stvrdila dominanci, kterou teď měla od dvou gólů na 2-1 a na 3-1. A zase u toho byl Mick van Buren, který tentokrát dával někam na osu hřiště, kde lehce ještě posunul míč Olajinka, který tam byl rozhozen, ale jsem přesvědčen o tom, že to bylo chtěné, že Olajinka věděl, že za ním je úplně volný Matěj Jurásek, který sice nasměroval míč do...